Kurva. Kam jsem dal to blbé nářadí? Ukradli mi babetu Enzo. A do prdele, další ryby. A už ti. Kluci, kurva, já nemám vlastně oště. Musím jít důle. O prdu, pojď ty ryby. Ne. Musí být nějaké prdely, no. Musí taky. Tady je jakýsi klasek. Vyhodí do prdele. Tam to taky. Kde může být? A tady je. Utekni. Tam byla štěvětí. Kde je? Kde je ta ryba? Co děláš? To za mě vylekal. Víte, je to máme ho! Teď! Piča! Hoď! Sáhni! Piča, vyjďme tu rýbu! Dej ten sumet, piča! Dej ten sumet! Dej ten sumet! Hej, piča! Už ho mám, piča! Už ho mám do piče! Mám všechno! To je piča! To je to porazera! Hej! Hej, piča! Hej! Piča, dobrý ho! Hej! Je to had! Mám se na tebe! Vidíš ho? Ty pičo! Mě do pičo! Kurva, ty pičo! Dole metrový had, ty pičo! Pičo, oni měl nějaká pičo, kolik má? Takže 1,50 m, 3 metry, pičo! 3 metrový had, pičo, kurva! To je pičo, dobrý, inkající! Pičo, dobrý je! Dobrý je, aj bez snažení! Už pičo, tady jsem pičo driftoval, nejdu!